dopoledne, děkuji moc za slovo. Já bych vás v rámci téhle přednášky rád posunul někam do historie. Bohužel nemám stroj času, tak to bude jenom ta historie pozorovací, omlouvám se. Tato přednáška vznikla za podpory kolegů Marka Skarky, Reinholda Auera, ale mladé studentky také Petry Hájkové, ještě gymnazistky. A bude se věnovat teda kandidátům na základové systémy z historického pohledu. Jak u této přednášky, tak u té předchozí je společná otázka, kde jsou dvojhvězdné systémy, které obsahují právě RRR hvězdu několiků ze složení. Jak už Bálek říkal, tak vlastně je vidět značný deficit, pouze jenom jeden systém dvojhvězdný mezi RRR hvězdama. Bohužel ani tato dvojhvězda není ta správná, nemá tu klasickou RRR hvězdu. Je teda zástupcem nové třídy proměnných hvězd. Tady, abyste měli představu, jak je to přímo s těma základitovými systémama, Marek, kterou naznačil obecně. V průběhu historie, už od roku 1966, byli první kandidáti uvedení uveřejnění. Co se týká těch objevů, dá se to rozdělit na dvě skupiny. Náhodné objevy, náhodně objevené kandidáti, anebo kandidáti na základě systematického průzkumu. Těch náhodných kandidátů je málo, ostatně jako i těch normálních, potom systematických kandidátů. Dá se říct, že byly objevené většinou poklesy jasnosti v jedné, maximálně ve třech nocích a už to potom nikdo jako nebyl schopen potvrdit. Právě o těch systémech, jako je VX Hercules, RV Ari a RZC, ty budu mluvit v následujících částech. A ty jsou teda jako náhodně objevené, že někdo pozoroval a asi jedna ze z pěti nocí v jedné noci bylo detekováno nezvyklé chování. Co se týká těch systematických výzkumů, tak se převážně jedná o projekty Macho a Oble, kde je velká skupina RRR hvězd důkladně pozorovaných dlouhodobě. A tento systematický průzkum obvykle funguje podobným způsobem. Určí se střední křivka, pulzační světelná křivka, odečte se a v reziduu se hledá nějaký periodický další periodicita, která by odpovídala ničemu novému, neměla by souviset se samotnou pulzací. Existuje řada kandidátů, bohužel ukazuje se, že velká část z nich jsou blendy, což znamená, že se jedná o dvojici hvězd na obloze, velice blízko, které teď Slunce prostě splynou dohromady a jeden objekt je pulzující hvězda typu RRR a druhý objekt vlastně zkušeností základitová dvojhvězda. Takže nejedná se pravděpodobně o vázaný systém a určitě se nejedná jenom o dvojhvězdu, kdyby jedna služka byla RRR hvězda. Když se vyškrtnou z tady toho seznamu 13 kandidátů právě tyto blendy, například zde je blend, tady to jsou blendy, tak zbuduje mnohem méně těch objektů. Navíc musíme připustit i tu věc, že ty krátkoperiodické základitové dvojhvězdy nebudou obsahovat správnou složku. Bude to ta jiný typ prostě té proměnnosti, jak už jsem předtím říkal, jak zmínil Marek. Takže dohromady to dává asi 7 podezřelých kandidátů z těch 13 a potažmo i z těch 90 tisíc známých RRR, což je strašně málo. Navíc u třech objektů, například těch nových, byly objeveny jenom zákryty v jedné noci a nic víc. Já se teďka budu věnovat několika těm historickým kandidátům. VX Hercules byla první RRR hvězda, u které se uvažovala dvojhvězdnost na základě zákrytu. Má za sebou běžnou historii, co se týká pozorování. Byla objevena na fotografických deskách, autoři objevili, teda určili periodu pulzací. Bohužel ta perioda byla špatná, jedná se o jednodenní alias té správné periody, která je zhruba půldenní. Takže další autoři zpřesnili periodu. Významná pro tuto hvězdu je však
publikace od Fitche a kolektivu, kteří měřili tuto hvězdu v 5 nocí v Arizoně a v jedné noci zaznamenali zvláštní pokles. Přestože tato hvězda je víceméně slavná tím, že prostě byla u ní poprvé objevena, nebo poprvé byla podezřívána z těch zákrytů, nějaké potvrzovací práce prakticky neexistují, což mě docela překvapuje. Až vlastně v posledním roce jsem objevil teda práci od Perry, což je nějaká mladá studentka, možná středoškolačka, která se pokusila na základě několika různých přístrojů v rozdílných filtrech s rozdílnými srovnávačkami detekovat tam zákryty, což bohužel nepoužívá dostatečně homogenní datovou sadu, tak neměla šanci uspět, i kdyby tam ty zákryty byly. V rámci své disertační práce jsem se zaměřil i na tuto hvězdu a napozoroval jsem poměrně větší množství měření. Ve 13 nocích jsem ji měřil a světelná křivka je velice hladká, neobsahuje žádné zákryty, nic, co by odpovídalo této hypotéze. Tak jsem se pustil i do analýzy těch archivních měření, abych měl představu, co se zde opravdu stalo. A to vidíte na tomto obrázku, kde je krásně vidět ta pulzační křivka. Ty modré kolečka s tím malým rozptylem, tak to jsou moje pozorování z Masarykovy univerzitní observatoře. A tady to je ten jeden pokles té noci od toho Fitche. Můžete si všimnout, že během té noci, celé noci se prakticky ta hvězda vůbec neměnila, co se týká jasnosti. A to je podezřelé, protože zde docházelo k maximu. Takže to by znamenalo, že ta RL2D hvězda musela být celá zakrytá. Jedině takhle se to dá vysvětlit, protože jinak by přece jenom ta jasnost měla růst, aspoň o trošku. Nicméně se ukazuje, že je to i složitější, že se značně mění i barevné indexy, že v té noci ta červená a zelená se odlišují od modré a tady ta černé. A mám takové podezření, že vůbec nebyla měřena správná hvězda. Protože VX Hercules má prostě úplně jiné barevné indexy. Už jenom v nejbližším okolí 15 minut můžete najít 3 další podobné hvězdy. Sami autoři to komentují tak, že někdo by mohl teda navrhnout, že byla pozorována špatná hvězda, ale že zřejmě byla dobře identifikovaná, snadno identifikovaná, takže nedošlo k smílení, ale druhý. Další zajímavý systém, zajímavá hvězda je RV Ari, typ RRC, pulzátor. A zase podobná historie, nalezena fotografických deskách, zjištěna perioda, opět jednodenní alias, zase špatná, někdo musel se postarat o to zpřesnění. O pár let později vyšla práce v roce 1971 od Višněvského, který publikoval to, že u této hvězdy detekoval 3 podezřelé poklesy. Po odečtení této křivky pulzační zjistil, že by se mohlo jednat o zákrytový systém, a to s periodou 3 dnů. Vidíte zde krásnou křivku, která se hodně dobře podobá zákrytovým systémům běžným. Višněvský sám šel i dále v úvahách a to, že zkoumal, jak se měnila barva tohoto objektu, stala se modřejší, z toho vydedukoval, že v průběhu toho zákrytu teda došlo od zmodrání a ten druhý souputník bude zřejmě modřejší hvězda, takže nějaký modrý obr. Byla velká řada snah potvrdit tuto dvojhvězdu, protože byla známá perioda, takže bylo jako poměrně snadné to ověřit, jenom napozorovat ve správné fázi a pokud tam bude pokles, tak je to jisté. Takže dvě práce se jim to podařilo opravdu, ty použili nějaké archivní pozorování fotografické, kde v jedné noci teda zaznamenali jakýsi pokles o 0,2 magnitudy. Bohužel žádné jiné
měření z novější doby to nepotvrzují. A to ani práce Evropce, což je vlastně diplomová práce, který pořídil asi největší sadu měření 35 nocí fotoelektricky a nepozoroval žádný zákryt. A to přímo se na to soustředil. Nicméně, přece jenom ta historie je zajímavá, protože o pár let později, v roce 92, vyšla tato publikace od Dáma, který znova analyzoval ty data od Višněvského, a když vykreslil si tu křivku, tak tady má navíc ještě něco podezřelého. Když se podíváte u toho Višněvského, tak tady nic takového není. Dám to vůbec nekomentuje, ale použije tato data a zpřesní periodu, orbitální periodu na 4,8 dne. To skoro na ta pětidenní orbitální periodu. Jak jsem to viděl, tak mě to značně zaujalo. Co to má být tady toto? Tak jsem udělal tu věc, že jsem si našel ten původní článek, kde byly publikované ty data od Višněvského. Nebyla to přímo jeho práce, ale souhrnná práce Buchmeier a kolektiv v roce 77. A dostal jsem takovouhle křivku, jak vidíte vlevo. S tím, že pro porovnání moje jsou černá měření. Jsem si této věci taky věnoval pomocí fotometrie, takže moje křivka krásně odpovídá většině těch zelených bodů až na několik dalších prostě podivných útvarů. Ty se dají rozlišit podle barev. To červená odpovídá zcela jiné hvězdě UU Boötis a ta modrá, ta bohužel zůstává, to se mi nepodařilo vysvětlit, to odpovídá těm podivným nocím, které detekoval už Višněvský. Proč mluvím o nějaké hvězdě UU Boötis? To vysvětlím na tomhle obrázku, na tomto, této tabulce. To je totiž přepis, nebo to je prostě ta tabulka s těma jasnostma a ten, kdo to sepisoval, bohužel udělal chybu a nerozlišil dobře, která hvězda je která. Třeba tady vůbec nedá poznámku, že už to není RV Ari a začíná to UU Boötis. Tím, co tady má napsané, že UU Boötis, ale ta měření jsou pro RV Ari. No, takže takový zmatek v tom je, proto něco z toho vzniklo takového divného. Bylo to poměrně složité zjistit, která část patří které hvězdě, ale naštěstí jsem měl vlastní pozorování, případně pozorování z literatury, takže jsem srovnával, která křivka vlastně patří které hvězdě a nakonec se to takhle pěkně podařilo rozklíčovat. Pokračoval jsem podobným způsobem, tady v případě RV Ari, to je ta hvězda vlevo vlastně, tak tady jsem vynechal ty podezřelé noci, ale dále jsem je použil. Odečetl jsem vlastně od nich ty pulzace, hlavní pulzační křivku a svázoval jsem to s tou třídenní periodou, jak Višněvský. Dostal jsem krásnou křivku odpovídající zákrytu. Ovšem, udělal jsem to ve třech barvách, všech dostupných UVB, a když jsem se detailně podíval na primární minimum, tak jsem si všiml, že v jedné noci všechny tři barvy, ve všech třech barvách ta hvězda klesala správně, ale ve druhé noci klesala jenom ve Bčku a naopak v Učku a Bčku ta hvězda zjasňovala. Nevím, jaký princip by tam musel hrát roli, aby ta hvězda byla jasnější než v době normální pulzační fáze, když dochází k zákrytu. Ale zřejmě se prostě jedná o nějaký pozorovací artefakt, který bohužel na něj nepřišli. Takže ani v tomto případě bych si nebyl jistý tím, že se jedná o zákrytovou dvojhvězdu. Tato hvězda byla studována i v rámci středoškolské odborné činnosti. Studentka Petra Hájková se touto hvězdou zabývala na mé doporučení, pořídila nové fotometrické data u nás v Brně a provedla i předběžnou analýzu. Mimo jiné se podařilo zjistit, že ta hvězda možná vykazuje i Blažku 2, což je vidět tady maximum, které je více rozmité. A i v rezidu, když se odečte ta střední křivka, tak vlastně to rezidu má tvár motýlka. To je typické pro Blažku 2. Co je zajímavé, i o minus C diagram ze všech maxim, které jsou dostupné, je poměrně zajímavý. Vypadá, jako že se jedná o nějaké cyklické změny, možná s periodou kolem 10-15 let. To jsou nová maxima, která se podařila napozorovat.
já jsem se potom později pokusil i spočítat modely, kdyby se jednalo o přítomnost druhého tělesa a teda lifetime efekt, zmiňovaný Markem, tak bohužel nepodařilo se ani jeden model nesedí na všechna ta maxima. No, tady prostě ty historické maxima, které jsem i nově určil, tak prostě vůbec tam v těchto případech nesedí. Takže kdo ví, co se vlastně u té hvězdy děje. Ale RRC hvězdy jsou známé tím, že mají chaotické chování, co se týče periody, takže možná je to i tento případ. V případě, že by se jednal o opravdu další těleso, dvojhvězdný systém, tak ten souputník by měl hmotnost více než hmotnost sluneční a jednalo by se o černou díru pravděpodobně. Ale to je velice nejisté. V rámci disertace jsem našel i jeden zákryt u hvězdy, o které se dříve neuvádělo, u RZCety, a to opět v práci Buchmeier, což je takové podezřelé. Díval jsem se i na barevné změny, které jsou ale v tomto případě u těch zákrytů velice podobné normálním změnám. Je zde sice odlišnost u méně B k indexu, co to sedí. Ovšem, tady bych provedl takové zhrnutí. Co mají tyto tři hvězdy, o kterých jsem detailně mluvil, společného? Všechny tyto tři hvězdy byly měřeny v Arizóně na LPL observatoři Catalina a ve všech třech skupinách vystupoval Višněvský. Ne, nechci tvrdit, že za to mohl on, ale je to velice podezřelé. Navíc měřili tyto hvězdy stejným způsobem fotoelektrickou fotometrii klasickou, takže přejížděny mezi jednotlivými objekty a museli vždycky ten objekt znovu nalézt. A používali zajímavou strategii nepoužití žádných srovnávacích hvězd. Používali ovšem standardní hvězdy. Vytipovali si už dříve v práci Johnson a Harris, myslím, 108 standardních hvězd, které používali pořád. A ty použili teda jako, že se nemění tyto hvězdy, podle nich to srovnávají. Nicméně se ukazuje, že z těch 108 hvězd valná většina je dnes vedena VBSX jako proměnné hvězdy nebo podezřelé z proměnností. Z toho třeba uvedu BE hvězdu 1294 Aquile, která má amplitudu změn i jednu magnitudu, což je teda, ta by klidně mohla způsobit dané zákryty. A to už potom s tím souvisí, že vlastně tyto hvězdy byly objevené prakticky v jednom roce, během více než jednoho roku, od roku 1966 a do roku 1967. A bylo by divné, kdyby prostě skupina, která pozorovala asi 200 hvězd, najednou objevila tři zákrytové systémy, které do té doby nikdo jako neznal a od té doby to nikdo nepotvrdil. Takže navíc, jak jsem ukazoval, ty barevné změny jsou docela varující a zřejmě se teda jedná o nějaký problém, který nezohlední. Tady jenom moje krátké zhrnutí, tak z těch 90 000 známých RL liré hvězd je sice v literatuře asi 13 kandidátů zákrytových. Bohužel valná většina z nich se ani takto zdá, že nebude ta správná. A i kdyby ano, tak některé z nich budou spíš na jižní polokouli, tak pozorovat si jeho hlediska pro nás nejsou až tak zajímavé, pokud nemáme přístup teda k jižním dalekohledům. Byly podřízené teda nové fotometrické měření. Staré fotometrické měření byly detailně analyzovány a chystám se dále pozorovat tu zajímavou hvězdu RV Ari u ostatních synesemistí, protože zřejmě se nejednou zákrytové systémy, tak už mě natolik zajímají. Jako vedlejší produkt vznikla právě středoškolská odborná činnost. Studentce Petře Hajkové se podařilo to obhájit až postoupit potom do celostátního kola, což je myslím si pěkný výsledek. Tak, tímto bych se s váma rozloučil do toho. A já odbírám rychlou diskuzi. Nějaké otázky, připomínky, komentáře. Ano? Já
tady, jako jestli někdo neskoušel prostě napsat třeba nějaký algoritmus na automatické vyhledávání kandidátů, zákytový, dvojby, ty se hledali ve nějaké databázi, třeba nějaký Google, něco takového. To já vím, že právě tam ty dvě práce, Richmond, ten se o to pokoušel mapo projektu a potom vlastně na to nějakým způsobem pracuje kolektiv kolem Sošinského. Ti se snaží, ale nevím, kolik se soustředí na ty zákrytové objekty, jak, ale oni se tam jako vyhledávají nějakým způsobem, takže myslím si, že spíš na základě jako periodické analýzy, ale nějak to tam jsou schopni detekovat. Ale jinak zatím myslím, že taková studie přímo neexistuje, ale bylo by to zajímavé určitě do toho jít takovým způsobem. Marek? Já nevím, to jestli umí hodit úplně zakryty. A oni to, oni jsou, že tam těch věcí strašná spousta. Takže oni vlastně dělají jenom jako funkční analýzu a zkoumají frekvenční spektra. Takže možná, že nějaký kníky, které se tam třeba vyloupnou, tak možná odpovídají nějakým zakrytům, ale nemyslím si, že by to jako přinesli po tomhle tomu. Já si právě myslím, že by třeba bylo zajímavé jako úplně jednoduše nakytovat ty data nějakou základní křivkou, ale prostě taky vypadají, podívat se na ty rezidua nějakým algoritmem, jestli tam třeba nebudou vidět nějaký základ. Tak ještě jednou poděkuji teda.